Střední škola stavebních řemesel Brno Bosonohy uvádí slavnostní pasování absolventů na kominické a čalounické tovaryše. Konvent milosrdných bratří v Brně se stal místem pasování nových tovaryšů. Na pasování je doprovázeli rodinní příslušníci i jejich učitelé a mistři, od kterých se řemeslu naučili, ale i významné osobnosti společenského a veřejného života. Pořádání historicky dané záležitosti pasování na tovaryše se ujala Střední škola stavebních řemesel Brno Bosonohy, kde se systematicky snaží řemeslům navracet vážnost a vedle kvalitní výuky zde dbají i na navazování a rozvíjení řemeslných i cechovních tradic. Střední škola stavebních řemesel Brno Bosonohy je uznávanou školou, kde mladí i dříve narození zájemci mohou získat kvalitní základy vybrané profese. Obřad pasování nových tovaryšů proběhl za účasti zástupců Moravského kominického společenstva, zástupců cechu čalovníků a dekoratérů a pod dohledem dvou cechovních patronů. Na kominické tovaryše dohlížel patron kominíků svatý Florián a čalouníky zase ochraňoval jejich patron svatý Pavel. Všechny přítomné potěšilo, že této akce se osobně zúčastnil i hejtman Jihomoravského kraje Michal Hašek, který tak mohl shlédnout úvodní defilé zástupců Moravského kominického společenstva s praporem a ve slavnostních kominických uniformách a také si prohlédl slavnostní procesí představitelů cechu čalounického a dekoratérského. Po státní hymně dostal slovo hejtman kraje Michal Hašek, který vedle zdravice a gratulace budoucím tovaryšům deklaroval i podporu kraje v oblasti odborného vzdělávání a všechny ubezpečil, že tato podpora bude trvat a rozvíjet se k co největší spokojenosti všech občanů kraje, kteří chtějí využívat řemeslníky, odborníky, odvádějící kvalitní práci. Dalším, kdo se ujal slova, byla Eva Svobodová, zástupkyně Asociace malých a středních podniků a živnostníků České republiky. Ta poukázala na nutnost zvýšení prestiže řemesel a představila projekt asociace nazvaný Fandíme řemeslu. Za čalouníky promluvila Helena Prokopová, cechmistryně cechu čalouníků a dekoratérů. Za kominíky se slova ujal sám předseda Moravského kominického společenstva Zbyněk Dubač. A pak se již pasovalo. Celkem si pro tovaryšský list a list výuční přišlo 25 kominických tovaryšů. 7 adeptů si převzalo výuční list a bylo pasováno na tovaryše od představitelů cechu čalouníků a dekoratérů. Sympatické bylo pasování jednak svým provedením, ale i skutečností, že velkou část pasovaných tvořili již dospělí rekvalifikanti, kteří se rozhodli pro vyučení v novém oboru, například po absolvování jiného učebního oboru, a nebo dokonce po absolvování vysoké školy, aby si rozšířili vzdělání a kvalifikaci. Pasovaní tovaryši obdrželi šerpu, výuční a tovaryšský list a ti nejlepší také hodnotné věcné dary od sponzorů. A tím úplně nejlepším tovaryšem kominíkem se stal Zdeněk Musil. Mezi čalouníky si nejlépe vedl František Král. Závěrečné slovo ředitele pořádající školy Josefa Hypra bylo velkým poděkováním všem, kteří pomáhají pozvednout kvalitu, povědomí a úctu k poctivému řemeslu. Je to vstup do celoživotní práce, do celoživotní činnosti a určitě patří za to poděkování organizátorům a především popřání hodně štěstí a hodně pohody, samozřejmě zdraví, které při tom podnikání budou potřebovat, ať se jim daří všem. Tak dnešku moc se mi to tady líbilo. Tohleto řemeslo má velikou budoucnost, vzhledem k tomu, že lidi v dnešní době dají hodně na ten design a aby měli vlastní styl, takže si myslím, že to uplatnění na trhu určitě bude.
A především musím poděkovat mistrům na dílně, paní mistrové i panu mistru, kteří nám hodně pomáhali a vždycky nám dobře poradili a dobře nás vedli a především nám všechno dobře naučili. Tak za Moravské komunistické společenstvo jsme rádi, že můžeme přivítat nové absolventy pro odborné řemeslo v oblasti komunistství. No, tak já bych chtěl prvně poděkovat všem učitelům, kteří se o nás postarali, kteří nás učili, panu řediteli, panu mistrovi našemu, paní třídní samozřejmě, a tato škola mi dala hodně zkušeností, možností, poznal jsem hodně lidí. Já jsem ráda, že jsem se konečně naučila něco rukama a myslím si, že v tomhle ohledu je to výborná škola. Tak, já jsem se dal na obor kominík, potom, co mám stavební průmyslovku, stejně tak bakalářský titul na Mendelově univerzitě z nábytku, protože mi přišel obor kominík jako zajímavý pro příští uplatnění v budoucí profesi a jako zajímavé rozšíření té stavební průmyslovky. Jsem rád, že vlastně tato akce byla, protože podporou pro všechny, kteří se snaží něco dobrého dělat, a věřím, že každý člověk má v sobě dobro a může uskutečnit vlastně rozvinutí své vlastní osoby. Takže věřím, že noví absolventi budou rozvíjet to, co dostali do vínku, aby tento svět u nás byl krásnější. Nejsem v tom jenom sám, jako kdyby nebylo těch odborníků, kominíků, kteří se o nás starali, nedopadlo by to tak dobře. Děkuju. Já jsem kamnář a vlastně kominické řemeslo víceméně vlastně potřebuju ke své činnosti, tak jsem se vlastně absolvoval, abych sám sobě zvyšoval svoji kvalifikaci a mohl jsem poskytovat i lepší služby svým zákazníkům. Jsem ráda, že jsme dnes přivedli dalších 6 čalouníků k tomu, aby byli kvalitní, dobří a že jsme je mohli dnes slavnostně pasovat v tomto krásném sále brněnského konventu milosrdných bratří. Staronová tradice pasování tovarišů se, doufejme, natrvalo zabydlela ve střední škole stavebních řemesel Brno Bosonohy a řemesel pasujících své tovariše bude jen přibývat. Za to patří dík zřizovateli školy, Jihomoravskému kraji, všem sociálním partnerům, pedagogickým a dalším pracovníkům, rodičům i novým tovarišům. Loučíme se starým tovarišským pozdravem. Bůh žehnej našemu dílu.